Čaute všichni, Honza, mobilní režisér.cz, e-shop s příslušenstvím pro natáčení videa. Jak můžete vidět za mnou, jsem v Egyptě na dovolence a musím využít tohle krásného prostředí, abych tady natočil pár videí s nějakými produkty, které si zaslouží samostatné videjko. Dnešní video už bude o tom, jak se stavit v podstatě perfektní mobilní setup pro vlogování s vaším GoPro 5, 6 nebo 7. YouTube už je plný videí o tom, jak se stavit dokonalý setup pro vlogování s vaším GoPrem. A myslím si, že jeho součástí by rozhodně měla být tahle ta klec od Ulanzi, která se povedla hlavně z toho důvodu, že vevnitř vytvořili kapsu na ten nešikovně velký adaptér. Pojďme se už tedy podívat, jak tohle celý sestavit a z jakých prvků se to skládá. A takhle už vypadá samostatný produkt. Jednoduchá plastová klec od Ulanzi, ale se šikovnými přihrádkami, které se nám budou hodit pro sestavení dokonalého setupu s GoPrem pro vlogování. Zadní část už je odsouvací mřížka, která už vám umožní jednoduše vložit vaše GoPro 5, 6 nebo 7. U vašeho GoPro už nezapomeňte sundat dvířka, abyste mohli využít připojení externího mikrofonu. GoPro už potom jednoduše vložíte do rámečku a zavřete připravenými dvířky. Další nezbytnou součástí pro sestavení tohoto setupu je už potom audio adaptér od GoPro. Tahle ta šíleně velká, nesmyslně drahá věc, která je ale jediná, která vám umožní připojení externího mikrofonu. Takže do USB-C konektoru zapojte právě tento adaptér a ten už vám umožní připojit libovolný mikrofon do 3,5 mm TRS jacku. A jako bonus, aby jsme za ty peníze toho nedostali málo, tak ještě možnost dobíjet vaše GoPro za provozu. A v tomhle je právě Ulanzi rámeček tak výjimečný, protože tenhle ten nešikovně velký adaptér vždycky někde trčel, visel a byl prostě na obtíž. Tady se můžete podívat, že tahle ta komůrka právě vznikla proto, aby se tenhle ten audio adaptér jednoduše ubytoval přesně do tohohle prostoru. My ho ale prostrčíme kabelem napřed. Zasuneme a kabel potom takhle otočíme a vložíme do USB-C konektoru. Nikde nám tak neplandá a celý setup je hezky kompaktní a pevný. Pak už vám v podstatě zbývají jenom dvě věci. Připojení externího mikrofonu, jaký použijete, to už je na vás. My tady máme Rode Video Micro. Důležité pouze je, abyste měli u mikrofonu TRS konektor. TRS neboli Tip Ring Sleeve znamená tři kontakty na vašem konektoru. Pokud by váš konektor měl tři černé kroužky, tedy čtyři zlaté kontakty, pak by na tomhle setupu s GoPro nefungoval a byl by to mikrofon určený pro telefon. V takovém případě potřebujete od nás ještě adaptér. My už si ten mikrofon můžeme tady jednoduše zapojit. Tady si chytíme šikovně kabrík a máme v podstatě hotovo. Chybí nám už pouze nějaká trojnožka, držák, selfie tyč nebo něco podobného. No a svojí kompaktností se k tomu hodí tenhle ten malinký stojánek, který GoPro nazývá Shorty. My máme ale jeho druhovýrobu, která je asi tak třikrát levnější a splní naprosto stejný účel. Jak můžete vidět, malinké madlo s pogumovanou rukojetí, zároveň malinká trojnožka a zároveň šikovná malá selfie tyč. Takže i takový malý stativ. Ještě možná jedna maličkost, co stojí za zmínku, a to jsou dvojité sáňky, které nám Ulanzi připravilo tady nahoře. Z toho důvodu, aby mikrofon nezasahoval do širokého záběru GoPro. Takže ty druhý sáňky vlastně ho vyvyšujou a trošičku oddalujou právě od toho, od té čočky zepředu. Když jsme u té čočky, možná si všimnete toho, že tady nemůžete nasadit filtry. Takže ND filtry a případně CPL, tedy polarizační filtr, s touhle klecí neskombinujete. Pokud byste si to ale přáli, existuje ještě verze V2 Pro. Tohle je verze V2. V2 Pro se liší tím, že nemá tady dvojzubec pro umístění příslušenství akčních kamer, ale standardní čtvrtinový závit, takže můžete ho rovnou namontovat na stativ, případně jiné selfie tyče. Důležité je také to, že tady máte destičku, která vám umožňuje připojit další příslušenství do sáněk, v ideálním případě světlo. A co se týče zmiňovaných filtrů, z V2 Pro dostáváte rovnou obroučku s 52 mm závitem, na který si můžete už namontovat libovolný filtr. A je to dokonalý setup pro vlogování, který má všechno, co potřebujete. Stativ, prodlouženou rukojeť, abyste se dostali do ostřícího bodu vašeho GoPro a kvalitní zvuk z externího mikrofonu s protivětrnou ochranou. Teď už stačí v podstatě odstartovat nahrávání a můžete začít vlogovat.
Čaute všichni, Honza, mobilní režisér CZ. Teď už posloucháte audio z externího mikrofonu Rode Video Micro na prodloužený rukojeti našeho malého stativku od Ulanzi s vlogovací klecí, taky od Ulanzi. To prodloužení má svůj smysl, protože akční kamery mají určitý focus distance, respektive ostření, minimální ostřící vzdálenost. Pokud bych to měl přímo v ruce, měl bych to někde tady. Dostávám se do fáze, kdy pozadí za mnou je ostřejší než můj obličej. Proto ta prodloužená rukojeť má svůj význam. Díky adaptéru, který máte umístěný právě tady v tom ubytovacím prostoru, si můžete připojit libovolný mikrofon. Nemusíte používat externí směrový mikrofon takhle od Rode, můžete použít třeba Rode Wireless Go, což je bezdrátová sada mikrofonů, kterou používám právě teď se svým 8 Pocket. Pokud byste to připojili ke GoPro, tak získáváte vynikající možnost vzdálit se až 70 metrů od vašeho GoPro a máte tak perfektní bezdrátový stativ s bezdrátovým mikrofonem. Takže ty možnosti už si samozřejmě můžete představit sami. Druhá věc je ta, že ten mikrofon, který mám aktuálně na sobě, tak nemusí fungovat samotný jako klopový mikrofon. Má samostatný vstup pro externí mikrofon a můžete tak třeba tenhle ten Rode, který mám na tom, připojit do tohohle toho vysílače a umístit ten mikrofon někam jinam. Třeba na stůl, kde chcete odposlouchat zvuk a natáčet už obraz z větší vzdálenosti. To už je na vás. Každopádně můžete využít skvělých možností GoPro, jako je lineární pohled, spoustu snímků za sekundu, možnost zpomalování, skvělé barvy a hlavně veškerý prostor je ostrý a nemusíte se tak starat o autofokus. Tak to už je pro dnešek všechno. Já jsem Honza se shopu mobilnirežisér.cz. Pokud se vám video líbilo a videa tohoto typu vás zajímavý, budeme rádi, když dáte odběr pod videem a začnete sledovat náš kanál. Pokud se vám video nelíbilo, klikněte na tlačítko nelíbí, ideálně dvakrát. A já už se teď pouštím zase do dalšího videa, který brzo uvidíte na tomhle kanále. Čaute.